Takže jsem vám za šíleného borácení deště, který stále trvá, chtěla popřát dobré ráno. A pak jsem vám chtěla natočit i snídaní a tak, ale nic z toho se nestalo, protože dneska teda je opravdu neúplně ideální den. Hned ráno nám, nebo ne nám, a spíš Petrovi volal prostě někdo z Čech. A řešili jsme úplně jako hodně zásadní věci, velice, velice nepříjemný, který nás hodně ovlivní, takže máme dost takovou jako náladu na bodu mrazu. Peťa chudák má ještě dneska svátek, takže ten je úplně z toho takovej down trošku, i když on nebývá úplně down, ale dneska musím říct, že fakt ale nemá úplně dobrou náladu. No nic, rozhodli jsme se, ale už asi po dalších 2 hodinách, protože už je poledne, ani nevím, kolik je, asi poledne, tak může být, že si prostě nenecháme zkazit dovolenou, i když teď ještě tady odsaď řešíme prostě různý věci, zase prostě přes všechny různé, no to je jedno, zkrátka řešíme spoustu různých těch, takže ve finále ještě, že si Petr vzal notebook, protože nevím jinak, jak bychom to řešili. No a nicméně já jsem se ráno po té snídani, kde jsem měla tlak asi nevím kolik, 500, protože jsem úplně vsteky prostě to se mnou tady hejbalo, tak jsem si řekla, že se trošku nalíčím a že prostě přemluvím ten déšť, aby přestalo jako pršet a že prostě se musí udělat líp, aby jsme mohli někam vyrazit, protože ono, když jste 2 dny zavřený v karavanu, tak samozřejmě dospělí jako v rámci možností super. Mně to teda úplně nejlíp nedělá, ale jako v pohodě prostě tak jako prší, řeknete si romantik. Už vám to pak malinko teda leze na mozek, ale s dětma to je ještě samozřejmě úplně jiný level, takže to jako tohle teďkon my neřešíme. Nicméně jsem si říkala, že doufám, že prostě přivolám trošičku hezčí počasí a že někam prostě vyrazíme. Takže já doufám, že budeme moct aspoň odpoledne někam na chvíli vyrazit, trošičku si vypláhnout hlavu a trošku chci i Petrovi zlepšit náladu a něco mu i třeba hezkýho pořídit k svátku nebo aspoň na něco pozvat, prostě trošičku ho jako povzbudit, protože je chudák z toho trošku špatnej. No a nemá prostě smysl si tu náladu kazit, že jo? I když ono mi teda zkazí někdo jiný, jo? Tak, dobrá, takže to je vlastně vše, takže to je jenom proto, že jsem vám vůbec nic nenatáčela, ani skvělou snídaní, ještě Petr došel tady pro místní nějaký skvělý hostičky a jinak, co byste možná taky mohli ještě vidět je, že dneska, přestože nic neděláme, ale třeba doufám, že vám ještě něco natočím přece jenom přes ten den, tak musíme večer zbalit celý karavan, připravit, protože zítra velice brzy ráno jedeme na otočku do Prahy, což je nějakých 750 kilometrů tam a zpět, což bude asi trošku masakr. A potom tady vyzvedneme karavan a jedeme dál do Itálie, protože takhle je to jednodušší, než se trmácet zase s karavanem právě do Čech. Už jenom tím, že máte omezenou tu rychlost a jedete fakt hrozně pomalinku. Takže pojedeme takhle, dohodli jsme se tady v kempu, ty s tím neměli problém, což je super, že nemusíme ani platit den navíc nic. A takže to zítra bude opravdu velice náročný, protože dlouho se bude řídit a vlastně my tady jenom vyzvedeme karavan a pojedeme pak dál do té Itálie. Takže budeme mít v nohách, respektive v koních, respektive v kolech mnoho, mnoho stovek kilometrů. Tak zítra určitě i chci řídit, jednak abych se trošku odreagovala, jednak abych zase ulevila trošku Petivé, až bude potom řídit s karavanem. A i se na to těším samozřejmě, protože řídím ráda, to asi víte. Tak, dobrá, takže začneme zase pozitivně, vyprdneme se na ty chmury, protože holt, co se má stát, to se stane, vždycky to takhle je. Ale zároveň prostě je potřeba si to prožít, i se naštvat, i se vybrečet a i se zanadávat, což teda dneska padlo opravdu mnoho, mnoho nadávek. A pak zase nabrat tu energii a prostě udělat ten život hezký, protože kdo jediný než my by se ho měl udělat hezký. Takže to je tak jenom ve stručnosti. No a co dál, já vlastně nevím. Ještě uvidím, třeba vám dneska něco ještě natočím. Já doufám, no zatím se to teda netváří, protože zatím úspěšně stále dál leje. A já jsem mi říkala, že bychom se mohli sebrat a jít někam úplně mimo, ale ono v celém tady tom širokánském okolí prostě všude leje, takže jako není prostě kam jet. A jako aby jsme jeli někam do nákupáku, no tak to nepojedem, ano, to by ne,
ještě máme Ainko, takže jako co s ní, že jo. Ale jako někam bych třeba vyrazit, protože malinko mi tady hrabe, se přiznám teda. A ještě jsem se nevzala nic pořádného na čtení a večer jsme koukali na to Piano, který jsem samozřejmě obrečela, protože jsem ho viděla asi stokrát, je to nádherný film, ale je to samozřejmě takový hodně jako emotivní a i docela jako takový smutný, takže jsem se ještě poplakala před spánkem. No a tak myslím, že jsme váhali jsme mezi lepší pozdě než do později, tak to možná zvolíme dneska. Tohleto vzadu je kam z naší z druhé strany. No a protože přestalo lejt, už jenom tak prška, tak jsme se rozhodli vyrazit do... Strobl. Jak? Strobl. Já vždycky zapomenu prostě jak Strobl, ne? No, Strobl. Do Stroblu. Vždycky zapomenu, jak se to jmenuje, už asi po 1050. Já nevím, proč nejsem schopná si to jméno zapamatovat. Jiný si pamatuju, ale tohle mi dělá potíž. Když jsme vytáhli Ajušu na Prochajdu a jak dva eskimáci se jdeme projít. Mám, že nezačne zas lejt, nechali jsme deštník doma a máme bundy, no, i když já teda to nemám zrovna ultra jako nepromokavý, ale snad to vydrží. To je moc hezký, ale že už můžeme ven, tyjo, to je nejvíc. Ne. Tady máme za bílýho prdělu. Jak Ajinka ráno odmítla si vyčurat, že byla poprvé asi v 11. Ale v noci ne, ráno nešla. No. Vítězství byl především i ráno zaběhat, tak jestli rádi běháte, tak by se vám tady mohla i dobře běhat. Je to taková příjemná cesta do lesa. Nejedete někdy po silnici, jenom obejdete kemp, takže moc hezký. Každé malá sama tady je to úplně největší. Paráda, moc hezký tady fakt. A když tady budu běhat, potkával jste lidi? Tam jsem si dva nebo tři běžce a pak tam u toho Štroblu tam bylo pár lidí, jako tam byly na kraji tí hráze, že jako to nevíš, To je skvělý les. Takový ten hodně otevřený, jestli člověk nebojí. Je tady taková větší serpentína, ale pokud byste jeli kočárkem, tak já si myslím, že pokud byste měli nějaký trošku aspoň jako z lehínka sportovnější kolečka, takže bez problémů vyjedete. Já si říct, že i nějakýma golfkama, už teda golfkama asi ne, ale nějakým trošku sportovnějším kočárem, jo. Je má to takovýhle nádherný výlet. Nádherný. I za deště. A navíc tam se úplně nádherně voní, když prší. Když si začnete, můžete pozorovat. Chtěl tady přeskočit. Thank you.
vidíte si ty krásné dřevěné chodníčky tady kolem těch skal, takže projdete takhle kolem jezera. Perfektně i s kočárem nebo s hafanem. Je mi Peťa něco ukazuje? No podívat. Moment, otáčím. Je to jak je průzračná ta voda, ta mě tady fakt nepřestane fascinovat. Nebo u každého jezera mě to fascinuje. U těch horských jsou nádherně čistý. To je jako v některých těch úsecích, byste v životě neřekli, že jste u jezera. Fakt byste si mysleli, že jste u moře. Ryby tady krásný. To jsou ty jejich ty, viď? Siblingy, ty, ten druh toho, to vypadá těch... No, ale oni tomu říkají sibling, myslím. Ten druh jejich pstruhů. Ty tady dostanete kvéče. Jedle fiše. Akorát bacha informace pro kolisty, jo, sem nesmíte. Takže vy si to bohužel tady neobjedete, ale je to jedině dobře, protože jednak bys tady absolutně nedalo vyhnout. A nějak se pak objede celý ten kopec, mi teď říká Peťa. Takže tady opravdu pro pěší, za to sem perfektně můžete se psem, s kočárkem. Nemusíte se bát, že vás tady někdo sejme na koloběžce nebo na kole. A tam už před náma štroubl. Štroubl. Tamhle takhle vdálí. Na druhém řezu. Ano, na druhém řezu je břehu jezera, mi tady napovídá Peťa. Podívejte. Takovýhle nádherný lehátka v podobě laknínů. Takže když je krásně, tak se tady takhle frknete a můžete se na mě opalovat. Tady se můžete máchat nožky a prostě užívat si. Prostě si užívat. Škoda, že jsme nechytli fakt hezčí počasí, protože já bych se tady hned takhle máchala, ráchala, ňuchněla. Nádherný. Jinak mi přijde skvělý, že na celém tom kraji jezera je takhle mělce. Takže třeba kdybyste tady byli s dětma, takže nemusíte mít takový ten šílený strach, že se vám tady někde hned na kraji utopí, třeba kdyby šli po okraji. Ona to má tady dole ještě jeden rantl, že tam se dá taky sednout a máchat se tam, nebo vlastně děti můžou jít přímo i potom. Když je samozřejmě teda teplo, že jo, nebude vám vidět, že se vymáchají ve vodě. Ale že to je docela takový šikovný. Když je to někde potom, když je hodně hluboká voda, tak pak člověk má úplně takovou tu krizi z toho, že furt to dítě drží, aby mu někam nevlítlo. A tady si myslím, že to je moc fajn. Nikde, no tak v tom počasí se nemůže člověk divit. A má krásný kostel. Tady. To je přímo ve Wolfka... Ne, počkej, to je, lásko, ten kostel, to patří ještě k tomu štroblu? Ten kostel, ten patří k tomu štroblu? Tak to je kostel a štroblu. Kecám, protože vlastně Wolfgang je... Počkej, kde je Wolfgang? To je dál. Tak jsme ve Štroblu. A tady končí jezero. Podívejte, jak tady spolu leží a krásně koukají. To je romantika. Evidentně jim nevadí ani ten slejvák. To je fakt nádherný nápad. A koukám, zrovna připlouvá loď. My jsme v tom největším slejváku vlezli tady do kafe Lily. Hned tady u přístavu. No, u přístavu, dá se přístav, jo. Přístaviště. A dali jsme si vynikající oběd, který jsem ani nestačila natočit, protože zkrátka nebyl čas. Ale takhle nebylo francouzskou cibulačku, jsem dlouho nejedla. Myslím, že lepší dělám jenom já.
Je to blbý, viď, co tak to pochválit. Ne, fakt dělám dobrou, nedá se nic dělat, musím si to přiznat. Právě příští loď tam naproti. Víte se, co jsem našla, jdu do mé pochodníku. A tady přímo takovýhle nádherný meruně. A jako nevotrhaný, chápete? U nás už tam nebyla ani jedna. By někdo vařil marmeládu. A tady prostě máte celý krásný strom. Tak mi se nedá projít. Tady teda chcí pes, takže tady možná vůbec nic nebude. Tady ten krásný kostel. A jak tady nic není. Je tam nějaký hezký pódium. Tam asi se odhrávají nějaký koncerty nejspíš. Bych tak tipla. Je tam nějaký hafon velký. Podívejte ty tyrkysový bokynice. Milu tady tu tyrkysovou. To je jak někde takový ten přímořský styl. To je nádherná barva. Tady do plavečky, jenom to akorát po času. Tak my jsme zpět z výletu. Asi mám kameru na křivo, ale ji mám na polštářku, tak doufám, že to přežijete. A co jsem ještě chtěla říct, že pokud byste byli u nás v kempu tady v Berau, tak do toho Štroblu je to skrz ten les 5,5 kilometru tam a zpátky. Tak jenom nevím, jestli to pro vás je nějak zajímavý, ale spíš i kvůli tomu, kdybyste měli, já nevím, třeba hodně malý prcky, který ale třeba nejsou zvyklí moc chodit, nebo jste měli vy nějaké omezení, nebo tak, tak abyste s tím počítali. A taky proto, abyste si vzali třeba nějakou vodu, že jo, něco k jídlu a tak. No a jinak ten Štroblu je dost takový malinký městečko, protože tam je... jsme koukali i střední škola, to nás dost překvapilo, ale mně to přišlo hrozně malinký a bylo tam teda úplně mrtvo, protože teďkon jednak asi tím, že pršelo, no spíš lilo a jednak tím taky, že restaurace hodně zavírají tady ve 2 hodiny a pak mají přestávku, tak na to taky bacha, abyste si někdy něco dali. No a koukám, že mám úplně brutální pytle pod očima, protože dneska jsme hrozně jak špatně spali s Petrem, tak jsem taková úplně... opytlovaná nějaká. No, a co jsem ještě chtěla říct. Jo, že rozhodně bych vám tady ten kemp doporučila, ať už právě pro rodiny s dětma, nebo pokud rádi jezdíte na kola, nebo běháte, tak tady si myslím, že to je fakt úplně ideální. Tady máte spoustu různých možností, co tady dělat, taková prostě poklidná dovča, jako neděje se tady, jako nesmíte čekat, že by tady byly nějaké jako diskotéky večerní a takovéhle věci, to tady jako nenajdete, ale pokud hledáte takovou tu klasiku, tak myslím, že vám to můžu doporučit a určitě vám to můžu doporučit právě pro rodiny s dětma, si myslím, že to je úplně perfektní, protože tady můžete opravdu jít na lodi, můžete se projet tou zubatkou nahoru, jak už jste viděli, můžete se jít tady právě projít do toho Štroblu skrz ten les, perfektně se tady dá chodit se psama a tak dále, takže si myslím, že je to opravdu tady takový ideální. A co se mi tady ještě na tom kempu hodně líbí, co se mi nelíbí, ale to je bohužel skoro v každém kempu, je to, že je to prostě takový docela nahňahňaný. Ty místa jsou poměrně hodně malý a samozřejmě vždycky v každém kempu jsou takový jako VIP místa, takový ty větší, ale ty jsou zpravidla hned jako plný. A jsou i kempy třeba ve Francii nebo v Itálii, kde
jsou takový ty lepší kempy, kde máte fakt jako větší místa na stání, takový jako by kdyby koje bych řekla, oddělený třeba buxusama a tak, a to je super. Ale myslím si, že je to spíš pro někoho, kdo opravdu přijede do kempu 14 dní se tam plácne, nikam nejezdí a jako je tam. Ale pokud tak se nějako my spíš jezdíte jako po výletech, třeba jako poslední dva dny, kdy jsme seděli zavřený karavanu, ale to neovlivníte, tak to nepotřebujete a vlastně vám to nebude až tak vadit, že prostě máte hold omezený prostor a že vedle sebe všude máte sousedy. Na druhou stranu karavan má stejně tak jako obytňák spoustu variant, jak se tam prostě utemovat a být tam sami, což jde v podstatě v tom karavanu ještě líp, takže si prostě jenom zatáhnete záconky, nebo si zatáhnete spíše rolety a máte vlastně to soukromí. Ale proč jsem vám to chtěla doporučit, je především to, že krom toho, že jste přímo vedle toho jezera, což je naprosto geniální, je to, že tady je strašně moc stromů. Tady v tom kempu je opravdu, to je jeden strom vedle druhýho, takže skoro každý to stání má svůj vlastní strom. A to je naprosto úžasný, protože jsem byla třeba v kempech, kde byla úplně taková ta jako výheň, taková ta pláň, kde nebylo prostě vůbec nic. A tam potom, když je horko, tak je absolutně nesnesitelně. A tady je velice příjemně právě i díky těm stromům. Jinak je to takový soukromnější, takový víc vás to jako oddělí od těch ostatních lidí a je to prostě super. Sice je teda docela jako šílený sem potom zajet. My jsme sem zajížděli úplně hrozně, jakože fakt jsem nechápala, že se sem Petr jako vejde. Ale nakonec jsme to teda dali. Ale na druhou stranu skutečně ideální to, že tady máte ty stromy a je to tady takový útulný, nebo já nevím, jak to mám říct, asi útulný. A viděli se sami i ty sprchy a záchody, to je jako opravdu asi nejčistší a nejlepší, co jsem takhle v kempech viděla. Takže i z toho důvodu bych vás sem klidně poslala. Řekla bych vám cenu kempu, ale bohužel já nevím, jestli už jsem mě buď neříkala, asi ne, ale teď tu nemám Petra a nevím to. Není to rozhodně málo, tady ty kempy zahraniční fakt jsou docela drahý, ale problém je, že ve většině státech nemůžete zastavit, kde se vám zlíbí a nemůžete tam prostě přenocovat. My bychom vlastně v podstatě ten kemp ani nepotřebovali, jo? Nám by stačilo si někde dolejt vodu a někde vypustit odpad. Samozřejmě elektřinu teda potřebujete, aspoň, že jsem tam, a jinak to jde teda na auto, ale přece jenom nám by vyhovovalo mnohem víc někde prostě v divoký přírodě zastavit a zůstat tam a pak zase jet dál, ale to nejde. Tohle funguje perfektně ve Skandinávii, kde téměř všude, kde vyloženě není něco, jako že byste tam nemohli být, tak můžete zastavit a můžete tam zůstat, což bych moc ráda, bych se tam právě do Skandinávie vrátila, obzvlášť takhle s něčím obytným, to by byla naprostá pecka. Ale mám dojem, že tam zase byl velký problém se psama, že tam musí být nějaká měsíční karanténa předem a je to velký problém. Nevím, jestli se to nezměnilo, ale asi ne. Pokud byste to viděli, určitě mi to napište. No, takže cenu karavanu, kempu vám však ještě zjistím, když určitě se to vygooglíte bez problémů, ukazovala jsem, kde jsme, takže určitě se vygooglíte, ale pokud se na to vzpomenu, tak bych vám to ještě vygooglila, tak bych vám to ještě zjistila u Petra a řekla bych vám, kolik vlastně potom platíte na noc, abyste měli představu, protože opravdu to není úplně jako nejmíň, není to nějaká jako zanedbatelná částka, že byste si řekli, jo, 10 eur v pohodě. To ne, to opravdu je víc, ale přiznám se, fakt teďko nevím úplně z hlavy kolik. Tak jo. Tak a já jsem rozmazaná. Proč jsem rozmazaná? Já teda nevím, jestli jsem doteď byla rozmazaná nebo ostrá. Něco asi mám blbě nastavenýho na kameře. Tak jo, já to teďkon utnu, nebudu to točit už znova a půjdu se podívat, co mám teda blbě nastavenýho, že mi to takhle rozostruje. Možná mi to chce rozostřit moje krásné kruhy potočím, a i to je možné. Pápa zatím. Tak co vám chci ještě ukázat je, že pokud si půjčujete karaván, tak je určitě super, aby měl markízu, to je tohleto. Takhle, tato je vytahovací, takže vlastně jenom s ní vyjedete, postavíte nožičky a prostě stojí. Je to geniální hlavně v tom, že jednak se vám sníží celkově teplota v karavanu, že když jsou hyci, tak tam není o tolik víc na umření, než již nemáte. A hlavně je to super prostě kdykoliv prší nebo září slunce nebo cokoliv, tak prostě můžete pod tou markízou sedět.
Jo, a vlastně nejdete rovnou do mokra, když třeba prší, tak vlastně v klidu se obujete a tak dál a jdete dál. Takže rozhodně doporučuju, pokud budete někde díl, určitě si půjčte karavan, který tu markízu už má. Jinak sezení si můžete buď půjčit, my máme teda sezení vlastní, ale půjčej vám ho taky za nějaký poplatek, pokud ale doma na zahradě něco máte, tak je to asi zbytečný. Jo, ještě jsem zapomněla, že součástí teda té naší zápůjčky byl i tady ten, ta podložka. Není to teda vložený koberec, je to taková děrovaná podložka a Jinka vylezla z peleku, probrala se, koukám. A na mě kouká, jak tady mluvím. A to je taky super, protože se nenanosíte veškerý bordel a zase nejdete vlastně přímo jakoby do toho mokra, takže to taky si můžete zapůjčit a určitě to doporučuji, pokud vám to budou půjčovat za poplatek, tak na tom nešetřete. Je to opravdu zbytečný. Kdo pak to tam je v tom autě? Jo, a ještě mi taky napadlo info pro začátečníky. Nevím, jestli to není jako zbytečný, ale jsou to tyhle ty žlutý terče pod nožičky karavanu, který jsou velice důležitý v momentě, kdy nemáte rovný povrch. Protože pokud byste měli měkký povrch, jako třeba tráva nebo písek, tak se do toho můžete zabořit s kolama hlavně a potom byste měli velký problém vyjet. Takže určitě doporučuji tam ty terčíky dát i pro stabilizaci. A co je teda rozhodně k nezaplacení? Jsou takovýhle nějaký vobič deky. Tyhle jsou, ano, u Velepse drahá. Tyhle jsou z IKEA, tak víte, za pár korun. Fakt mi chce, že se vám hodí, takže rozhodně něco sebou vemte. Tak já jsem ještě teď večer nachystala svačiny a snídaně na zítra, protože budeme stávat tak v 5. A jednak nebude absolutně čas nic snídat a druhá hlavně nebude asi jaksi chuť. Takže jsem udělala se zeleninovou mísu, ovocnou mísu, tady to jsou ty skvělý mini knekky brodky od Bonavity. A pak jsem udělala takový ten, co jsem tady měla, co mi Peťa kupoval, takový nějaký žitný chleba, nevím, co to bylo za chleba, takový ten trvanlivější. Tak jsem ho naplnila a využila jsem tady ty stoletý svačinový pytliky. Jak říkám, víte, že s plastem hodně šetřím, ale u nás je z výhoda, že využijem na hovínka pro Aju. Takže tohle ráno zbalím a po cestě budeme dlabat. Tak teď jsem tady od Peti zjistila info ohledně ceny. Tak nebylo to tak hrozně, jak jsem myslela. Já myslela, že tenhle ten kemp byl dražší. Možná je pak dražší ten v té Itálii, ne? Tam jsou dražší kempy. Tak tenhle ten vyšel pro dvě osoby s karavanem se psem na 30 euro na den, což je fakt velmi dobrá cena a hlavně je to 4-hvězdičkový kemp. A co je tady úplně skvělý, už jsem vám to asi popisovala, až je to teda hodně rychle zhrnu. Pro mě aspoň, vynechám to, co jsem říkala v minulém vstupu, to by vás znudilo, ale určitě je skvělý to, že v různých jiných kempech máte třeba sprchy regulovaný na třeba 10-15 minut za určitý počet eur. A třeba pro mě, když si chci umýt vlasy, tak je to úplně jako nereálný se za tu dobu prostě umýt vlasy, protože to je jedno, proč, prostě protože. A to je jedna věc. Kolikrát už pak třeba neteče teplá voda, tady vám prostě teče teplá voda non-stop, máte velikánský sprchy, čistý sprchy, nikdy žádný brebery. Můžete se tam sprchovat třeba 300krát denně, když budete chtít, je to úplně jedno. A ten komfort fakt je tady velikánský. A pak ještě zmínilo Peťa jednu věc, kterou jsem zapomněla říct a určitě je dobrý zmínit, že tady vlastně při vstupu dostanete kartu. Normálně vypadá jako platební kartička a vlastně tu používáte při vjezdu i výjezdu, normálně u brány a zároveň s ní můžete platit všechno, co tady vlastně si pořídíte. Tady je takový obchůdek, kde je různě, já jsem vlastně ani nebyla, ale kde se dá koupit prostě všechno možné, různý jako jídlo a tak dále. Pak tady máte i ty restaurace a vlastně dá se tady platit tou kartou a vy vlastně ji jenom při odjezdu, to jenom vyúčtujete, doplatíte a hotovo. Takže sebou nemusíte nosit žádnou hotovost. Nic, můžete s tím poslat, já nevím, manžela, dítě a tak dál. Takže i ta karta mi připadá docela super, že prostě můžete platit bezhotovostně. Tak, můžete si objednat třeba pizzu do krabice, nebo prostě, co já vím. Ještě něco, Pěti, co by tě napadlo? No a samozřejmě přívod elektřiny k autu a tak dále, no.
a nic jiného mě asi nenapadá. Když jak zbytek si samozřejmě zjistíte, pokud byste jeli ve více lidech, určitě jinou cenu má asi nejspíš dítě, nebo kdybyste jeli se stanem a tak dál, takže trošičku se to pak liší, ale aspoň abyste viděli takhle zhruba. A zrovna jsme se bavili včera o tom, že v té Itálii možná nic zdaleka nebude takhle jako v úvozovkách luxusní kemp a je samozřejmě za vyšší cenu. A to vám pak zase řeknu, kolik stál a jak bude vypadat. No a my už teda se vrhneme tady na úklid. Já jdu do sprchy a umyjí si konečně vlasy, už je mám teda příšerný. A obzvlášť tady v tom luxusu, kdy teče hodně vody, hodně sprchy, to je prostě něco pro mě, protože všude teče jaký čůrek. A hlavně brzo dojde, tak tady opravdu není problém. No a jak už jsem říkala, tak velmi ráno brzy vyrážíme. No a nevím, kde se teda vozvu, no, až to půjde, ale nejspíš jako nejdřív zítra někde, protože budeme spát zítra na divoko. Takže když to půjde, vozvu se, když ne, nevozvu, prostě tak to je. Mějte se krásně, ahoj.